Podledová mřížka digestoře nebo tukový filtr. Každý tomu zkrátka říká jinak. Pojďme tuhle nezbytnost každé kuchyně vyčistit. Do ruky vemte náš nanočistič kuchyně, nastříkejte jim mřížku z obou stran a nechte čistič chvilku pracovat. Ideálně někde nad řezem, a to po dobu 3 až 5 minut. Tady vidíte, že jsme čističem schválně ošetřili pouze polovinu mřížky, abyste viděli ten kýžený efekt. Zanesené tuky takto krásně z mřížky odtečou. Čistící efekt taky můžete podpořit spařením vroucí vodou přímo z konvice. Na závěr některé části samozřejmě můžete dočistit taky klasickou utěrkou z mikrovlákna. Pro další tipy sledujte náš Instagram nebo náš web panhoubička.cz.